Praze. Jsi na zem nebo Vánoční vzpomín od Adama Michny z Otradovic a Čas radosti veselosti od Jiřího Třanovského. Každý rok. Thank you.
A to je poslední. Tak se to je poslední. This is the last song. To znáte, vej? Thank you.
autorem písní, které vám zaspíváme v závěru našeho vystoupení, je pan učitel. Nejprve to bude jeho vánoční píseň. Je jenom